co se týče památkové zóny, tak tam zatím žádný návrh podán nebyl, takže v tuhleto chvíli asi není příliš se k čemu vyjadřovat. Samozřejmě je to jedna z možností, jak ochránit tu lokalitu, která je urbanisticky poměrně cenná. Jsou tam některé kulturní památky v tomto území a vlastně mělo být to ochranu té základní urbanistické koncepce, hmotového uspořádání té zástavby a podobně, aby tam nemohly vznikat nějaké opravdu megalomanské záměry, demolovat nějaké rozsáhlé soubory objektů, takže v tomhle směru to vidíme jako jednu z možností a důležité tady bude hlavně to veřejnoprávní projednání, bude se k tomu vyjadřovat spousta orgánů, takže v podstatě teďka jsme úplně na začátku. Tak já si myslím, že buď to Hradec Králové bude všechno památková zóna, nebo nebude ani toto památkovou zónou. Památková zóna je určená kočárovým okruhem, městská památková zóna. Pokud by se rozšířila účelově na jedno místo, já bych třeba chápal, že může být památkou ten kostel na špici Svatého srdce Páně, že může být památkou a taky je budova nádraží. Ale ulice SK Neumanna, když se tam projdete a vidíte ty vesnické domky dvoupatrové, některé třípatrové, některé čtyřpatrové, zejména po té levé straně, tak to nemá s památkovou zónou nic společného. Co se týče památkových zón a rezervací v Hradci Králové, jsou vně okruhu, to znamená v tom případě k tomu, když mám hovořit za komisi památkových zón, tak bych viděl, že to je dostatečně pokrytý. Co se týče nové a spojenost s hotelem Černígov, nedomnívám se v tom případě, že by bylo úplně nutné tuto zónu řešit, nebo tam vidíme, že je nově zbudovaná infrastruktura a tak dále. K tomu Černígovu, tak jak jsme to spojovali, v tomhle případě bych byl, řekněme, neutrální do doby, že se domnívám, že vlastník by si měl s touto nemovitostí sám určovat, jak by měla postavená být nebo eventuálně rekonstruována do doby, než památkový ústav nebo případně památkové záležitosti by byly vyřešeny v jeho, řekněme, v uvozovkách neprospěch. Takže tady bych byl neutrální. Politický klub ČSSD tuto snahu vnímá jako souvislost se snahou prohlásit Černígov za kulturní památku. V tuto chvíli se nedomníváme, že by to bylo na pořadu dne. Hradec Králové má svoji památkovou zónu vnitřním okruhem města sevřenou a nedomníváme se tedy proto, že by v tuto chvíli bylo nutné památkovou zónu rozšiřovat či tvářit jakoukoliv další. Památková zóna v Hradci Králové již dneska je poměrně dost velká. A domnívám se, že její rozšíření by nebylo nic proti ničemu, neboli že by to mohlo pomoci. Já teď jsem zastáncem toho, že hotel Černígov by si určitý stupeň ochrany zasloužil. Je to dílo své doby a na svou dobu to bylo dílo poněkud nadčasové a domnívám se, že je to dlouhodobá dominanta města Hradce Králové. Pokud zbouráme všechny domy, které byly postaveny v 70. a v 80. letech, za 200 roků nebudou mít lidé co chránit z této doby a tato doba vymizí. To znamená, musíme pár význačných staveb, které v této době vznikly, i když dneska ještě nejsou nikterak staré, tak je musíme chránit a musíme se snažit je zachovat pro další generace, aby ta kontinuita stavební, architektonická tady byla. A pokud vybouráme všechny paneláky, tak se přerušíme, jenom bude díra. Takže já bych se přimlouval, když už teda se nepodaří zachránit hotel Černígov tím, že ho vyhlásíme kulturní památkou, tak vyhlásit památkovou zónu SK Neumanna, do které by spadalo i území s hotelem Černígov a předpokládám, že to by pomohlo tento hotel zachovat. Tak já s tímto návrhem nesouhlasím. Myslím si, že to je návrh, který by výrazným způsobem poškodil občany, které bydlí především v SK Neumanna. Myslím si, že to je naprosto zbytné. Tak já musím říct, že SK Neumanna a Riegerovo náměstí pro mne není natolik významná lokalita uceleného charakteru, protože kromě historických domů tam je spoustu nových objektů, mnohokrát se tam bouralo, čili rozhodně bych nebyl pro vyhlášení té památkové rezervace. Něco jiného je ochranné pásmo kolem hlavního nádraží. Tam samozřejmě to je významný objekt a tam by mi to samozřejmě nevadilo. Tak co se týče městské památkové zóny, tak myslím si, že Hradec Králové je
již má, dokonce je poměrně rozsáhlou. A co si pamatuju, tak byly i snahy kdysi v minulosti o rozšíření této zóny na západ a nedopadlo to. A nejsem úplně přesvědčena o tom, i když jako chápu snahu o prohlášení této oblasti kvůli hotelu Černígov, že prostě je vyvíjena, ale nejsem úplně přesvědčena, že zrovna tato lokalita by měla být památkovou zónou, když se rozhledneme už i na různé úpravy domů, které v té lokalitě jsou, zateplení a podobně. Takže myslím si, že právě tato oblast by měla být řešena spíš koncepčně a skutečně ne s ohledem na jednu záležitost.